Ty, ty si mám sejmout tu kameru. Jo, se tady pořilo. Tak. Já bych si tam udělal pochycení. Po 25. únoru v téhle zemi nastalo absolutní temno a stalinská perzekuce se rozjela ve velkém. Lidi byli popravovaní, zabíjení u výslechu a tenhle ten kriminál byl jedním z těch důležitých míst v Československu, kde se to dělo. A na tohleto výročí komunistického puče února 1948 chceme to nejcitlivější, co zbylo v tom kriminálu, to jsou ty dveře z celé smrti, kde čekali lidi na popravu, ukázat lidem. Teď máš jedinička udělaná, bych si chtěl udělat záběr. S Bohem vyměklé slamníky, s Bohem vytvrdnuté knedlíky, s Bohem konzervované maso, s Bohem ty prokletá baso. Ještě několik slov. Reakce, která přistala právě v této době rozhodný úder proti našemu lidově demokratickému řádu, byla sama odražena a poražena.